V předchozím díle televizního zpravodajství jsme se věnovali veřejnému osvětlení v obecné rovině. Dnes se vydáme do oblasti finanční. Nejvyšší náklady na provoz veřejného osvětlení jsou za spotřebovanou elektrickou energii a pohybují se ročně průměrně ve výši okolo 4 milionů korun. Další položka jsou revize, které se podle zákona musí provádět na elektrických zařízení. Na to je vyčleněno zhruba 250 tisíc korun. A další položka je opravy a údržba, což je zhruba 1 milion korun. Do budoucna tedy budou na místech, která jsou pro toto osvětlení vhodná, instalována LEDková svítidla, stejně tak, jako tomu bylo v nedávné době například v ulici Růžové údolí. Co vše ovlivnilo výběr tohoto typu svítidel? Samozřejmě koukali jsme i na design toho svítidla, jakým způsobem svítí, měli jsme přesné požadavky tak, aby to světlo neoslňovalo, aby mělo podle norem správný vlastně systém toho osvětlení, aby podle hygienické normy splňovaly to osvětlení, neoslňovalo to řidiče. V současné době probíhá rekonstrukce hlavní komunikace v centru Kralup. Kromě silnice budou opraveny i chodníky a veřejné osvětlení. Jaký typ světel zde bude instalován? Tak tam bude klasický výbojkový osvětlení, protože projekt na průtah, na rekonstrukci průtahu byl vypracován již v roce 2006 a tehdy ten trend LEDkový ještě nebyl. Jak občané vědí, tuto akci financuje a vysoutěžilý krajský úřad a vysoutěží už s tímto zadáním, takže tam se to již měnit nedá, protože ty více náklady na tu akci by byly tak vysoké, že by nám to nepokryly dotace z Evropské unie. Jak bylo již řečeno, při opravách silnic a chodníků se ve většině případů rekonstruuje i veřejné osvětlení. V letošním roce se to bude týkat například komunikací v Zeměchách, kde se místní obyvatelé také dočkají LEDkového osvětlení.